vítejte na 60. ročníku Velké ceny Ostravy. Za malou chvíli, asi za 3 minuty, budeme startovat soutěž číslo 9, skoková soutěž stupně L2 hvězdy na čas, to znamená výška překážek 120 cm. A je to soutěž na čas podle článku 238.2.1. Výška překážek 120 cm, takže hvězdy, velká dráhy 530 cm a při rychlosti 350 km za minutu je předepsaný nebo stanovený čas 91 sekund. Je připraveno 11 překážek, 13 skoků, do soutěže je přihlášeno 6 dvojic. Na parku je připravena první dvojice. Otto Vincenc, Staj Cilka. Otto Vincenc bude startovat s kusnou Oskarina, která je 12-letá kusna. Po Oskar. Zpátky Grana Argentina. Si pamatujeme po mistrině republiky s Martinem Šoupalem. V Opavě, kde měl třetí na vodě, kterou jsem zrovna mávnu, ale stejně byl mistrem České republiky, tenkrát s Granou Argentina. Já už si nepamatuju to datum, ale ještě si pamatuju, že to bylo. Tak to je dobré. Chovatelem je Martin Šoupal a majitelem vodě to mladší, který je zde. Čtyři trestné body v čase 73,27 minut a Oskarina. Další dvojice na parkouru bude reprezentovat Kamila Růžičková, kompaniéro.
Kompaněruje srubná mře. Zebec pol. Kolman. V. Majetku. Na. Jedním. Jedenáct stresných bodů, čas 99.44, to byla Pavla Nátašková a kompaněr. Další na startu je Václav Nečas, Snow White 1, Snow White 1, a Snow White 1, 1, čas 80,93, to byl Václav Nečas a 1. Zatím nejlepší této soutěži odstupně L v 60. ročníku velkého Ostravy. Další dvojice na startu, Marek Henschel, size 3. Startuje za jezdeckým klubem Ostrava.
to šestiletní bala o Landen, Čičíka a chovatelem pan Čičík. Pavel Hudoček, Ostrava. Trestných bodů a čas 70-20-98 to byl Marek Kinčo, Sajs 3, takže se nám zmínilo pořádní a výběr ve vedení. Pokud jsme tady měli nejmladšího účastníka této soutěže, tak máme teďka pokročilejšího, Libor Bosák, JLB Inkarna. Staj, JLB Komodní Hodka. JLB Ricardo je definitivní bala po Aristoze. Měli chovatelkou Jiřina Bosáková a majitelkou ta sama osoba. Byla trestný bodů čas 85,65, to byl Jan Bosák a Ricardo. A jako poslední dvojice této soutěži při skokové soutěži L5 Disney bude startovat Tina Zdráhal, Kajem L, SH Oxer, chovatelem a majitelem. Sedmileté Kristy, Kajen L, po otci Karudlo, Medimej, Kiana, je Emil Ludvík. Thank you.
4 trestné body, část 79-24, to byla Tina Drahal a Ryan L. To byla poslední dvojice této soutěže, za chvilku proběhne dekorování. Já poprosím o pracoviště, aby nám připravilo koně k dekorování. 5, už to leze ze stroje. A prosíme, aby nám opravdoviště připadlo dekorování. Je to Marek Henschel, Size 3, Václav Nečas, Snow White, Kytna, Libor Musák, JLB, Ricardo, Otto Vincenc, Oskarina, Tina Zdráhal, KLL a tu je 5, kteří jsou zváni k dekorování soutěže číslo 9. Soutěž L2 hvězdy, 10. ročníku Velké ceny Ostravy. Dekorování je připravena Lovisa Hanáková a Michaela Ramíková. Je reprezentativní spor rozhodčí při Velké ceně Ostravy, který je podle hlavní rozhodčí paní Monika Popišová a Kat Bauer. Soutěž číslo 9, soutěž stupně L2 hvězdy 120 cm, 60. ročník Velké ceny Ostravy. A na místě prvé se umístí Marek Henschel, Size 3. Marek Henschel, Size 3, jezdecký klub paní Ostravy. Druhém se umístil Václav Nečas, Snow White 1, jezdecká stáje Ruch. Na místě třetím Libor Bosa je LB Nicardo a je LB Komorního Hodka. To je místo třetí. Na místě čtvrtém Otto Vincenc mladší, Oskarina, staj Cilka, Otto Vincenc. A na místě pátém Tina Zdráhal, KNL, SK Oxer. Jak jsem řekl, chovatelem a majitelem koně Antony Lužný.
všem umístěným blahopřejeme. 60. ročník Velké ceny Ostravy, soutěž číslo 9, skoková soutěž LG Hvězdy, 120 cm. A vítěz je z České republiky, je ze Severomoravské Ostravy. Protože Ostrava je v Severomoravském kraji, tedy oblasti Marek Henschel, Cajstři, za ním Václav Nečas, Snowaj, Libor Bosák, Gelben Ricardo, Otto Vincenz, Oskarina a Dina Zdráhal, KNL. Všem umístěným ještě jednou blahopřejeme v tomto krásném nedělním odpoledni a těšíme se, že ve 14 hodin začne soutěž Velké ceny Ostravy. Opravdu ta hlavní soutěž Velká cena Ostravy, její 60. ročník. Pro vaši informace soutěž je na finále, kdy postupuje 7 nejlepších poníže základního kola, nebo všichni čistí. A do této soutěže je přihlášeno 13 dvojí. Takže finále pro 7, anebo všichni čistí. Ve 2 hodiny odpoledne začne soutěž a chvilku předtím si dáme nějakou historickou vzpomínku a promluvu. Hezké nedělní odpoledne.